Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Monsignore, vaše excelence, vítáme vás, malé být nebe z významné farnosti svaté Křtitele ve Valašské Polance, udělení svátosti birmování 28 krásným jedincům, kteří se rok připravovali a které vám představujeme. A prosím, žádáme vás, abyste skrze stahování svých rukou a modlitby seslal Ducha Svatého, hlavně dar moudrosti a rozumu, tak tyto jedince na nich závisí budoucnost celé církve i společnosti. Děkujeme předem. Čtení z knihy proroka Ezechiela. Vložím do vás svého ducha a způsobím, že budete žít podle mých zákonů, zachovávat má přikázání a plnit je. Budete bydlet v zemi, kterou jsem dal vašim otcům, budete mým lidem a já budu vaším Bohem. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Galatianům. Chci říci toto. Žijte duchovně a nepropadnete žádostem těla. Tělo totiž touží proti duchu a duch zase proti tělu. Mezi nimi je vzájemný odpor, takže neděláte, co byste chtěli. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Johana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým učedníkům, kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj Otec ho bude milovat a přijdeme k němu a učiníme se u něho příbytek. Kdo mě nemiluje, nezachovává moje slova. A přece slovo, které slyšíte, není moje, ale mého Otce, který mě poslal. To jsem k vám mluvil, dokud ještě zůstávám u vás. Ale přímluvce, Duch Svatý, kterého Otec pošle ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno ostatní, co jsem vám řekl já. Monsignore, oče biskupe, ještě před vaším kázáním vám děkuji, že jste přišel. Představuji vám 28 krásných mladých, kteří přichází 3 farnosti, 18 jich je z Valašské Polanky, 5 jich je z Lužné a 5 jich je z Pozděchova. Milí biřmovanci Kmotrové, milí přátelé, slavnost udílení svátosti biřmování je podobně jako udílení svátosti křtu a nakonec všech svátostí jakýmsi svátkem víry. Nebeský Otec má 2 paže, jimiž objímá člověka. Jedna je Syn a druhá je Duch Svatý. A dnes vás chce nebeský Otec ve svátosti biřmování v plnosti obejmout svou druhou paží, kterou je Duch Svatý. Když tedy ve svátosti biřmování smíme obdržet v plnosti jako dar Ducha Svatého, dostáváme schopnost lásky, milovat tak, jak miluje Bůh. Takový dar tedy, drazí biřmovanci, dnes dostanete. Milí biřmovanci, dříve než vás při biřmování nebeský Otec obejme svou druhou paží, kterou je Duch Svatý, je třeba potvrdit své křestní spojení s tou první, kterou je náš Pán Ježíš Kristus. Proto se vás ptám a spolu s vámi budeme rádi odpovídat my všichni. Zříkáš se ducha zla, všeho, co působí, i všeho, čím se pyšní. Věříš v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši našem Pánu. Spiritus,
Sjednocení Duchem Svatým ve víře, naději a lásce, vzývejme pokorně našeho nebeského Otce jedněmi ústy a jedním srdcem. Prosme, abychom skrze dar zbožnosti si uchovali víru a snažili se ji šířit kolem sebe. A prosme, abychom skrze dar Boží bázně dokázali odolávat všem pokušením ke zlému. Nebeský Otče, přijmi tuto nejsvětější oběť za všechny biřmovance, kmotry a jejich rodiny. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Chci poděkovat především vám, biřmovancům. Je na vás pochopitelně s odpovědností, kterou jste dneska dostali, že uchováte dobrou výchovu vašich rodičů, vychovatelů a víru, že uchováte až do posledního dechu a předáte ji hlavně dalším generacím. Proto myslím, že první potlesk patří vám, vašim rodičům, vychovatelům, všem babičkám a dědečkům, které i nějakou tu slzu uronili, a proto vám přejeme z celého srdce požehnání, naplnění vašich snů, dobrý život a štěstí, které s tím spojené. Všem gratulujeme biřmovancům. Poslední patří biskupu Antoninovi, který mu připravil malý dárek, on si přál olej, já vím, že to nechtěl na pití, ale dneska ráno mi prozradil, že ho používá na denní ranní salát, když si ho pokape trošku olivovým olejem, proto vypadá tak krásně ve formě a hubeně. Máme tady několik litrů tohoto oleje, přejeme mu opravdu Boží požehnání této těžké roli a těžké práci, kterou dělá vždycky, když čtu akta kurie, že každou sobotu někde běžmuje, řekne, nezávidím ani minutu, ale opravdu přejeme zdravíčko, požehnání, poděkování, že mezi námi přišel, že se tu cítil dobře, má také pozvání na oběd mimochodem, a tak tomu také velký potlesk, pochopitelně. Děkujeme za jeho přítomnost a liturgii. Děkujeme vám, otče biskupe, především, že jste nám udělil svátost biřmování a že jste nás povzbudil svými slovy, nejen tady během při mši svaté, ale i přede mší o vaší cestě k biskupství. Vám, otče Jiří a Ondro, chceme poděkovat za veškerou práci a podporu, která byla potřeba při přípravě tady tohoto našeho slavnostního dne. Ale taky patří poděkování vám, našim kmotrům, našim rodičům a všem příbuzným, že jste nás také podporovali a mnohdy i motivovali, především ze začátku určitě, k tomu, aby jsme tu cestu zvládli, aby jsme se jí nebáli. A vám taky patří velké díky, že tady můžeme být, je to díky vám. Prosím, otče biskupe, otče Jiří a Ondro, přijměte jako poděkování od nás malý dárek. Já bych ještě chtěla pozvat manžele Kunderovi, kdyby za náma přišli, protože jim bychom taky chtěli poděkovat mockrát. Jani a Karle, děkujeme, že jste se vydali na tu cestu s námi. Na tu cestu za biřmováním a poznat lépe Ducha Svatého. Víme, že to s náma nebylo úplně jednoduché, ale jak se říká, trpělivost růže přináší a věřím, že my budeme ty plodné růže do naší farnosti a budeme vést další mládež k Bohu a za to vám moc děkujeme.
a abychom i nadále kráčeli v síle Božího ducha, k tomu přijměte požehnání. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Všemohoucí Otec vám dal život z vody a Ducha Svatého a přijal vás za své děti. Ať vás chrání svou otcovskou láskou a ať vám žehná. Jednorozený Syn Boží slíbil své církvi Ducha pravdy, ať vás utvrzuje a posiluje, abyste ho vždycky v pravé víře vyznávali. Utěšitel Duch Svatý rozněcuje lásku Kristových učedníků, ať vás bezpečně vede k jednotě lásky v království nebeského Otce. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý.